já jsem Maki a vítám zase další Robloxu tady s Vendou. Čus, a já tam nejsem. Sice tady Venda není, to je pravda, uvidíte tam mýho banána. Momentálně jdeme hrát Banana Eats, protože tam měl být nějaký update a letní, jo, chápu se, tak to jdem okouknout a samozřejmě já jsem si chtěla prostě první hru jen tak zahrát kvůli tomu, že jsem si chtěla upravit zvuky. No tak sorry, ale byl jsi tam, tak jako za to nemůžu, že jo? Můžeš. A ještě jsem si neupravila ani zvuky, ale se banán, jo, prostě, chápete to? Tyve, ta týpka se odpojila, nebo to? Nějaký bug, ty jako viděli jste to tam, vy to asi nevidíte tak jako hodně jako já, ale ta týpka tam byla nejednou, pak tam nebyla v tom týdenní věci, nebo v tom daném tom. Vám prostě zmizela, udělala puf, jo? Prostě, jo, udělala prostě puf jako, že najednou se objevila a byla dál. A nebo zjistila, že Maki prostě je banán a tak řekla si, no tak to ne, to ne, a to, aby to byla ne. To asi ne. Asi ne. Celkem dost jsem jich jako už chytla, ale řekla bych, že se odpojila, protože máme 7 z 8 a ještě jsem nikoho jako nesežral úplně totálně, chápám se. Úplně totálně. Jo, přesně tak, úplně totálně. Ještě ne, tyvo, já jsem se tady sekla jako fakt. A víš co, tady dělám banána, protože tam určitě polezete. Já dneska dělám samý puzzle, ty tady nikdo nic nedělá, mě přijde. Oni tady celkem běhají jako furt s tím dortem, víš, jako s těma, nebo dortama. Tak jsou idioti, že tam furt běhají s těma baránama. První oběť. No, já jsem teď uklouznul trošičku, no. Jo, tak to jsem neviděla, ale nejsem já jsem zabila další, jo. Melis a Joey, sorry, ale byla si fakt dobrá. Dobře. No, stane se. Někdo hold musel umřít, jo. Někdo to bejt musel. Přesně ne, tak, teďka to bude ne. Vypadni, nech mi bejt. Ježiš, já se zase sekla, ty vodo. Koho to, tady dáme si zase banánek, teďka momentálně jako nikoho upřímně nevidím moc, jako že by tady jako běhali nebo tak, chápeme se, ale jo, tam někdo zalez, já jsem to nikoho viděla tady. Můžeš prostě nechat, nemůžeš prostě, ty jdeš do hajzu, já prostě, hruza. No tak, to je blbý, co? Jo. To vůbec ale nevadí. Můžu? Tady si nedám ne, banána. Nemůžeš. Dobře. Nemůžu. Asi budu už prolejzat jako díry, protože většinou jako mě přijde, že oni už se tady jako schovávají. Nebo respektive no. Jsem spíš nikoho neviděla. Malinko se schovávají, no. Tam nikdo nevidíte to? Vidíte, jako myslí si, jako, že ty nevidím, tak jsi pocas. A teďka se seknu, to je blbý, co? Ty bogo, pojďka, tady ti naběhnu a... Máme dalšího snězenýho. Chybí nám teda poslední dva, Vendo, schovávaj se, typuju. Já se neschovávám. Ale ty už tam nejsem, já jsem ty zbylý. No právě, já už tam nejsem. Ale ty mě nezaj... tady. Viděla jsem tě, neboj si. Jo, obejdi si to, já ti zase naběhnu. Udělá se mi další past a hodím si to tady. Ten týpek útek, co? Ne, tam je. To už jsme nesežrali. No je. Yeah. Ona sice teďka zdrhne. Sakra. A ta druhá je na druhé straně, okej, no. Ne, ona je tady, dobrý, tak to je tady, sorry. Ale sežral jsem všechny krom jednoho. A jeden ještě mi tamhle utíká, nebo... Ne, to jsou všichni, ne? Jo, jsou. Krása. Sice jsem to nezvládla, ale to nevadí. Sežral jsem všechny skoro. A jenom jeden utek. Jenom jeden. Já jsem dobrá. No nic, jdeme se podívat, co tady máme teda novýho Summer Update Part 1, takže asi tady bude víc partů, očividně. Trošku mají změněný i lobby, se mi zdá, tohle tady myslím, že nebylo. No, protože taky doletního, protože si všimni, že tady máš ty kruhy a takhle, je to docela fajn. Jako, no, nevím, jestli doletního, ale něco tam bude, jo, něco tam je, tohle to je starý všechno, mapa nová není, volit jako žádnou nebudu, ano, jako vždy. Co tady máme teda? Nemůžu tam rovnou, tady máme banány, tohle ten je Summer, new, jasný, ještě tady máme pískovej, pak co se opaluje, anebo teda jakoby limonádu, ten je celkem hezký, 2000, na to bych měla, ten vypadal celku jako dobře, výjimečně se mi to jakž jako líbilo. Maki. Sakra, teďka se mi to vymstilo. Jo. No nicméně, já jsem si koupil nový banán. Ty jsi koupil nový banán a jo. Eknul si zon.
No, Equipnul, mám nový banán z letního updateu, ale říkat ti, jaký nebudu, protože hrozně se mi líbí. Jo, jak jako ty už jsi tady? No, když tě vidím dole vlevo. Jo, aha, sorry, no to se úplně zapomněl, že to vlastně můžeš takhle vidět. Mně se právě ten strom hrozně líbil, jak jsem to takhle právě viděl. A už tady všechny pomalu, ale jistě hezky papám. Jo, já už jsem tě viděla jinak, než ne, já tady celou, já už to byla skoro půlku mapy a ještě jsem nic nenašla, jo. To fakt. Jo, mám vlastně nějakou smůlu, nevím. Nejdřív spíš obecně budu muset najít, kde co vůbec něco je. Jo, tamhle jsem něco viděla, takový to kolečko, budíš. Tady si to vezmu, jasný, tady děláme kolečko, nevím sice, kde byl Venda, ale je mi to v celku jedno. Je to jedno, jasně. Už tak jako jedno ne, to je pravda, ale dala jsem si teďka ochranu, takže a už tam chybí jeden kousek dortu, Vendo, to bylo nějaký rychlý. Tak jako najednou zničili všichni, berete zase dort, tak já za to nemůžu. A ale... že ho dodělám, no. Já dodělám lidi. Já se tady pokouším sežrat jedno týpka a mám už jednoho. Tak, krása. Super. My budeme mít další puzzle. 34, takže nám teoreticky chybí jeden obraz, bych čekala. Nevím, kde je, protože jsem ho ještě nenašla. Ale já si tady vezmu hezky koníky, že jo. Vážně se tady všichni schovávají. Tady jsou prostě tři lidi na jednom místě. Jo, aha, už chápu, protože má jedno srdíčko. Takže nikdo má jedno srdíčko, jo? No, já to nejsem, ale dobrý. Škoda. Že já jsem ještě ani neviděl, víš. Jo, to je vcelku dobře, ale tady si jenom koníček. To není dobře. Je, Venda má takový ty veliký, veliký, jak se to jmenuje? Ne, myslím veliký, pasti. Veliký jo, pasti jo. Máš. Ty vidím. Ty vidím. Dobrý, no tak já nevím, jako zatím jsem nenašla ten poslední, i když možná to bude kód. A ten jsem taky nenašla. Tak jako, můžeš mi konečně říct, kde se všichni nacházíte? Já nevím. Týpeček. Týpeček. Budeš velmi blízko mě, bych čekala. Tak sežer ho už, ale... Tak... Sežer ho už. Máš tu fakt jako hodně těch pasí. Je, on spadnul. Je, ten nemilé. To je nemilé. Meliso, no pojď, tak. Hezky, do mého obětí. Do mého obětí, ano, Venda rád objímá, to je pravda. Hezky jako strom obejmu, možná mám jako... ty ručičky i tak. Teďka jsme zase zahlídli Vendu. Tady se někdo schovává ve stanu, dobrý, dobrá schovka. Ve stanu? Ve stanu, to na Féra zakempil. Jako je pravda, že to je u rohu, takže to jakoby moc nevidíš, jo, ty seš tamhle, dobrý. Ty vole, kde jste furt? Tady taky zrovna týpeček. Jo, to byl zrovna v tom stanu, tak má jeden ten. Je, my ti utečeme. Tady nevidím vůbec nic. Tady prostě není nikdo vidět vůbec. Já to nechápu. Celkem dost jich uteklo, jako ne, že ne, jsi na tom hůř než já. A no, mě si ani jednou nechytil. No, protože ty jsem tě neviděl ani jednou. No ale hodně lidí tam mělo jenom jedno srdíčko. No já jsem tam všechny požíral najednou a najednou jak všichni, jak kdyby prostě zmizeli. A já tak kde jste do prdele? A tak jako chápu, nechtěli umřít, že jo? Dobrý, jdem se podívat, co máme novýho tady na záda. Jo, co to je, sakra? To je donut? Pink floaty? Je, ale tahle ta hvězdice je moc hezká, tak ta se mi mega líbí. A teďka si nejsem jistý, jestli je hezká ta fialová, nebo ta růžová. Beru fialovou, ta je fakt hezká, ta je fakt jako moc hezká. Růžová je trapná, ne jako růžovou mám taky ráda. Jo, ale fialová si myslím, že je taková, vidíte, jak vynikne, sice ta růžová taky vynikne, což je jako... těžké rozhodnutí bych čekala. Dobrý, tak teďka aspoň si s Vendou užijeme fajn hru, kdy si budeme pomáhat a nikdo po nás nepůjde z nás dvou. No, z nás dvou jsem teďko doufal, že tam dáš, no, protože po nás půjde určitě někdo jiný, že jo. No jasný, ale jako ani jeden z nás dvou prostě sakra tamhle banán. Je basic banán, takže bych řekla, že možná ani nebude hrát, protože se zatím nehejbe. Aha, dobře. To je dobrý. A tím pádem budeme mít takovou pohodovější hru, což je jako co si budeme, každý má rád pohodovou hru, u který musí furt zdrhat, jak taková ta chytající krysa nebo takovýho.
Mám puzzle. Uděláme tady i rovnou kolečko, vezmu si ten coin, co byl za náma, protože ten bych jako chtěla. Musela bych nazbírat 37 coinů, což je jako dost, to asi nestihnu v téhle týře. I když jako je pravda, že teď máme jednoduchýho pasy banána, tak jako by to teoreticky šlo, ale to by ty coiny tady fakt jako museli bejt nebo spawnout se v takovém množství, což asi se neudělal. Smula. Počkej, WTF. Co? Mí najednou z ničeho nic mi najednou něco kousl a on tady vůbec není. Tak to je divný. Jak kdyby se mu to sekalo možná. Tak to je dost nepatrné, nebo nemilé kvůli tomu, že teda jestli za náma chodí. Jako já mám furt očičko světlý, takže budu v to doufat, že teda ne. I když tady jako nikdo má vlastně jako třeba o srdíčko mý a tak. No, on se úplně seká na místě. Jo. No, tak jo, to bude sranda, no ještě. No dobrý, máme 16 sekund na to, aby jsme utekli. Chybí mi celkem dost ještě coinů. Další utek. Ej, ani nic nebylo a najednou zjistili, že se tady přímo před mnou spavnula past a instantně já jsem po ní sklouznul. Co to je? 2 sekundy, sakra, já jdu na druhou stranu. Escape, jsem tam, dobrý. Ty bože, já jsem celku daleko, jako od to a nevím, kde je ten banán. Sakra, on je zrovna tady. Tak já jdu na druhou stranu. Já jdu na druhou stranu, vezmu si tady coin. A ty si jako myslíš, že tě neuvidí? No, jako uvidí, ale budu doufat, že není tak rychlej, ale to nevím. Taková dramatická hudba. Zvládnu to? Myslíte, že to zvládnu? Vypadá to, že jo? Jo, ježiš, pědouc. Byl daleko. Byla jsem asi poslední, kterou měla teda chytit. Zvládli jsme to a utekli jsme. To je jako teda pěkně trapný. Já si myslím, že rozhodně ne. Dáme si ještě jednu hru. V celku se mi líbí tenhle ten citron, ten vypadá cool. Tak ten je extrémně peněz. A jo, tady. 13 tisíce zbláznili? Tak nic, no. A ten je fakt hezký. Moji tam napsali, že je legendární totiž, no. A tak to bude ono. Možná to vypadá, že by mohla být infekce, ale jenom možná, je to 3-3. Tak ne, bude escape. Nevadí. Ale to nevadí, jako je pravda, že dlouho jsme neměli jenom escapeový hry, takže tak. Aspoň něco originálního. Jako jo, asi, nebo to je spíš taky jako basic než originálního. Já teda se pokusím získat těch 10 coinů, který mi chybějí, abych udělala quest. Jo, dort máme úplně dole u těch schodů vzadu. Jo, já jsem si teďko zrovna říkal, jestli to hadou tam nebude, no. Je to tam, vezmu tady dortiček, tady si vezmu banánek a rovnou tady uděláme tady krásný obraz. Chceš vidět? Jo, to nevadí, to stihnu do té doby, než přijde. Sakra, tak jsem vzala ten špatný banán, že jo, teďka jsem si říkala, proč jsem asi vidět, to bude asi tím, ale nevadí, mám to. Špatný banán si vzala. Špatný banán, no tak jako banán, jako že prostě tady jsou coin, ale už vidíme to na tě jině. Já mám, co to? Co máš? Mám pomeranč v ruce? Pomeranč, proč máš pomeranč? Já nevím, ale to je jak nějaký bonus? Chci taky pomeranč. Čuč. Hele. Jo. To je ne, to, jestli to není právě ten letní event, že jo? Jaha. No ale tak za tu dobu, co jsme hráli, tak jsem ještě žádný pomeranč nebo jiný ovoce neviděla. To je divný. Uděláme kolečko, super. Tak teďko jenom musím přežít s pomerančem. No a hlavně utíct. Banány očividně asi nahoře, ale já potřebuji ty coiny, takže sorry. Pokud tady seš, což asi seš. Dort. Vezmem dort, kdyby náhru, já nevím, jestli ten dort dole už je hotovej. Chybí mi... Nevím. Jeden coin. Jo, dort je hotovej, no tak nic, tak mám v ruce dort, který mi je už k prdu a potřebuju poslední coin, který najdu, kde? Prosím. Jako na quest? Jo. Na mě quest. Chybí 3, no, takže já už to dokašlu. Já potřebuji, mám poslední coin. Máme krásný questík, asi zůstanu tady nahoře a budeme utíkat tady nahoře, já většinou utíkám vždycky dole, ale teďka víme, že bychom mohli teda utíkat tudy. Tudy. Co myslíte? Já si myslím, že to je dobrý nápad, akorát prostě jenom přežít. Asi tady kempnu, nahoru sem asi nevyskočím. Já jsem právě taky kempnul, no právě to jako taky mám teďko, abych jo. Právě ten pomeranč mi zůstal. No to se nedivím, já tady kempím teda přímo u exitu, což je blbý, pokud tam ten banán bude v tu chvíli, kdy se otevře exit, tak jsme v háji. Tak budeme muset běžet teda dolů, ale lepší něco než nic. Já už běžím k exitu. Už? Vylejzáme tady s Melisou Joey a utíkáme. Krása, utekli jsme.
Venda, vypadá to, že asi možná taky, nebo ne? Běž him, rychle, tudy. Tak, exit! To je dobrý, utek. Krása. Mně se tady zvedá vítr, lidi, takže já si budu muset zavřít okno. Co je? Víš, co jsem dostal? No. Na záda. Kde jsi? Pomeranč. No. Je, to je cool, to vypadá trošku jak oranžový rajče, ale nevadí, nebo pumpkin, nebo něco takového, dýně. Okej, okay. Já doufám, že tady bychom to mohli ukončit, protože si musím jít zavřít okno, zvedá se vítr. My se uvidíme do dalšího videa, takže se mějte krásně a čus. Čus. A pokud máte někdo toho legendárního limetku nebo citrona, tak mi to napište do komentářů, protože je fakt boží.